Já nevím, jestli mě jako nevyhodíš z toho pořadu. Jo? No uvidíme, ale jako, bože. Myslím, že už dopředu můžu prohlásit, že na ocenění to nebude až do konce. Jak se říká, what happens in Vegas, stays in Vegas. Zatím žádná infarkt nedostala. Počkej, proč ta vosa teďko chcípla? Můžeš to říct slušně třeba. Ne, já mám tady problém. Jo, tak. A já jsem říkal, hele, Aničko, co kdybychom udělali teda smažák? Ona říkala, to jsem si nikdy netroufla ti navrhnout. Ne, tak to je diktatura a to je v pořádku. Řekl jsi třeba někdy do prdele?